Teď. Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u asi 7. dílu naší Let's Build série a v tomhletom díle si postavíme už fontánu a možná to už dneska dokončíme, že tady ten svět vám dáme tady v tom díle popisku videa ke stažení, že ano? No. Že teďka už jenom postavíme fontánu, děláme nějakou tu koncovou místnost v naší hlavní chodbě a budeme to moc asi prohlásit za hotový, že už mě nenapadá, co jsme tady ještě mohli postavit, co tebe? Tak jako, nevím, pokud dá se to ještě něco postavit, no, si myslím, že už to netřeba. Tak jo, čili já si vrátím zpátky to FOVčko, že jsem si ho docela zvětšil, aby to bylo pěkně vidět náš celý projekt. Tak jo, čili asi můžu přepnout F5-ku, pouštím stopky, jinak dneska pokračujeme, dneska už to je třetí video, co natáčíme, čili je furt sobota, 28. února a teď jsou 4 hodiny odpoledne. Spadni. Zekir. Já ti donesím prílbu, nie len prílbu, trošku viac si to pri sebe mal. Počkej, já tam hnedka budu. Nic si tam nezbírej. Tak to už nič nedajdeš. Potom mám ja. Ty to půjč. Ty věci. Půjč nebo daj. No, tak dej. Papír. Takže tohle nepotřebuju. Díky. Takže to tam můžeme se asi vrhnout na tu stavbu, ne? Jdem dovnitř. I punch you in your face, motherfucker. Klid. No. Teď jsme začali natáčet, takže klid. Dobré. Chamahle Afganistan. Počkej, ne, tady to ani... Je to tam naše hlavní chodba? To je jenom tak krátký? Já myslím, že jsme to tam měli další teda. Není možný. Počkej, já jsem řeknu, jak je dlouhý tady to, aby jsme se prokopali do farmy. A já ti řeknu, jak to ještě musíme prokopat. Prokopej se na X. Já jsem teďka na konci farmy a X je 1635. Mhm. Takže se prokopej tak někdy na 1650. Ať máme nějakou rezervu. Mhm. Pojď ještě raz do farmy. Co? Pojď ještě raz do farmy. Když mám zase invisibility, proč ho nevidím? Co? Se blížím, nechce se mi líbit, co tam zase mě chystáš. Jo, on je zase schovaný, tady jsem kapradí. Já jsem byl, počkej, chod ty tam. Kam? No tam, chod se skryť. Těbo to bylo iba tu helmu. Teraz už ne. No, teraz hej. Počkej. I punch you in your face. Já běž mě rychle. Za co to rečuješ tak? A nic. Kázám zatím tu prokopat, ze když si vypnu mikrofon, to nevadí. Či to bylo X1650, či já puštím zpátky souřadnice. Jak jsme dali tohle grafu? Péno. 1650. Počkej, to je nějaká blbost. Hej, to je nějaká blbost, čekej. Já to řekl asi blbě, ono to tam... Jasně, ono to číslo klesla, čili to bylo 1630. Tak to zkusíme nějak na... 1600. OK. Počkej mi, jak to píše. OK. Tak já to tím prokopu. Teď jsme zhruba na úrovni farmy. Kde to kopeš? No až dozadu, ne? Teď jsem teprve někde na... Tady končí farma teprve. Tady teprve končí farma, tady na tom místě. Dobře. Maja zase mi někdo píše. Tak se jí nerušit, ne? Mhm. 4, 3, 2, 1, 0. Tak až jsem. Až jsem bych to prokopal. Na 1600. Mhm. Jo. Takže tak můžeš jít z druhé strany, já jdu zase na začátek. To je mrtě dlouhý. Je ta farma. Aha. Co? Tu vidno, jak je ta farma. Jasně. Ne, jibin už nepíš.
Pokud děláš. Ještě dost. A tam myslím potom i prokopal ten jeden bok. Počkej. Není možný. Rozsvít si. Ne. A my jsme měli potom prokopaný až po konec. Mhm. Já kopu teďka ten střed, obě dvě. Paráda, Huk. Ještě strop, obě to. Tyjo. To je masivní tady to. Tak, a to je velká stavba. Já jsem nerušit. Jo. Bacha, co je prokopeme do farmy, to je to dobrý. Jinak design té místnosti bude asi zase stejný, ne? Zase po stranách dřevo, podlaha dřevěna. Mhm. Takže tady potom končí. Ne, to mě nějak nevychází. To je jedno. Tak dělej kosi, ne? To jsem na konci. Já už tam za chvilku budu. Běžím se. A tak si zase mikrofon, výborně jsem tu. To je masivní chodba tady to. Či já jdu udělat podlahu. Kopeme. Já doufám, že tady potom... A sakra voda, tady je dobrý. Tady je ta voda. Když si vypnu mikrofon a dělá za to chválím. A slyší. Tak jo, čili tady to prokopeme. Je zajímavé, co se tam zase děje, ale já se o to nebudu zajímat. Je to jeho soukromá věc, co se mu tam děje. Ale to může být jedno. Tam možná píše do chatu asi. A? Tak teďka víme, co se úseky děje. Já je tam je tma. Puh, ty tak, to byla úplně černá díra. To tak mrkni na video. Ti řeknu... Konečně. 6,5 prvá minuta. Jo? Jak se sklidnila? No, co to hraje s nějakými hovadinami? Dobrý jezka. Teraz to pohádže. A nebudem riešiť. Domluvil si, jo? Ne, som bol ticho. Paráda, chtěl. Sme tým pekne sehranej. Ne! Dobrý. A teďka stěny, to bude sranda. Já si vedu třeba tu levou stěnu. Že by ti to tu potom vyšlo, toto tu. No právě, to se teďka doufám, že mě to tam potom vyjde. Je tě... Proč je to tak divně zakrojený? Co tam je? Tam je možná chodba. Tak počkej, kolik to je teďka? 4? Hej, tady možná mohlo být. Oh, no. Jo, prdele. No tak tam hodba je takový... Prerobíme. Počkej, já tady odkopu, a kde to jsme? Jo, to jsme teďka na začátku farmy. Aha. Kukuč, marihuana. Tak to je jedno. Já si jdem robit svoju stranu, já si to první odkopněm. Kde je? To má. Tak to je jedno, tak tady hodba je takový hepruh, já už to po farmu přestavovat nebudu. Ale budeš. To nemůže nebudu. Být takhle, není možný, není možný. Tak tady prostě bude jenom jeden, no, to nemají. Čili tady to je 4, 1, 2. Počkej, 3 jenom. Tady tady zase nevycházelo potom. A hraje mi něco nebo nehraje, teď si nic teď. Nehraje. Co
To mi asi nevzdálo. Už máš nějaký nápad, jak by ta fontána mohla vypadat? Ne. Já jsem nad tím malinko už přemýšlel a já ti... Já nevím, jestli to dneska stihneme už postavit, čili... Pokud ne, tak bych jsem toho využil a poslal jsem ti již tak nějaký screenshoty, co jsem si zkoušel za kamerou. Dobře. Já nevím, jestli to skončí tak, že stihneme nadizajnovat jenom tady tu chodbu. A že to dotočíme třeba zítra. Čtyři. Zrazu si pojďme zase natáčet. Ten vás byl tu i moderné vily. Oba se mi ten první díl nenatočil. Nevím proč. Tak jsem se dívej kapovali už. Tak já už to mám, my už to máme to z toho postavené. Máme podlahu a už máme stěny. Čtyři, tak pát. Tak povím, že se mi to nenatačalo, no tak čo? No zatím, jestli to máte jenom tady, tak zatím stavíš tak potom, o moc nepřišli diváci. Čtyři. Pohoda. Já jsem tě zase doběhl, jsem prostě lepší. Ale, dobře, tři, čtyři. A doufám, že to vyjde tady ke konci, mohlo by to teoreticky vyjít. Většinou jsme na to měli štěstí, jedna, dva, čekaj, nevidím, dva, tři, čtyři mě, jo. Ale jako, no tak to vyšlo mě. Nebudu se dobře, ale vlastně to aj tak bude toto. Tak já tu mám teraz jeden pružok toho, ty to máš tam. Tak, no, teď bych se to potom udělal, že tady už by se to mohlo zalamovat jakoby dozadu, či bys tam pak když tak dodělal dozadu, ty, když ty zbývající tři. Jo, asi tak to nějak velké. Asi jo. Takže pět. Pět, takže to je. Počkej, ještě tady to si odkopu. Ne, pětku ne, jedna, já jsem v tom nevině. Dva. Tři. To je. Dobře. Čtyři. A tak to tam dozadu kolko? 10 bychom dali. A teraz to je 1, 2, teraz to je 6. No, zkus těch 10, uvidíme, jak to bude vypadat velikostně, až to vykopeme. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobře, je to 10. 8, 9, 10, já se teďka zkusím prokopat, jestli se potkáme. Paráda, jsem tu. Čili to je jedna čtvrtina tady to teďka, vykopaná. Takže uvidíme, jak to bude vypadat následovně. Počkej jenom. Takže to bude stěna. To je stěna. Tak to nakopeme. No. Někdo odešel, tak že na něho počkáme. Kuk. Nebudeme robit to malený. Nebudeme, toto je seriózne. Takže toto vykopeme rychlo. Teraz takto, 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 takto. No. To bude stěna už. To bude stěna. Tu. Není možný. Harva udujík. Harva udujík. Harva udujík. Harva udujík. Má pod sebou torčku. Muhori. Robí to tu chodbu, to bude ještě zabava. Tak.
Dobrý, jsem zpátky. Ahoj, ty jsi teda pěkně vykopal. Já jsem bager. Já dělám bager. Jak to tady vychází? Tady to strana mě vyjde pěkně. To je dobrý. Není. Tady to zatím rohem vyjde dobře. Přesně. To mám robit ještě takovou čiarku, jako ty jsi to mal. No to musím se o tom celo překopávat, že nie? Všechno je jedno. To mi tohle vyjde dobré. Tak. Jo. Já uvidím, jak to vyjde tady. Na té mý straně ještě ne, teď jsem začal. Takže počkej, uvidíme. To zděle. Počkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A to už je 11. To už má být stěna, ne? Počkej, 11, to je blbost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale 1. Takhle potom se spletl i typ, že? Když jsem potom se prokopal sem a šel jsem tady tím směrem, tak jsem se potkal přesně na konci té tvý chodby. Ten jo. Tak to je jedno. To bude 11. A jo. A nebo jestli tak chceš už udělat potom ty dřeva? Tak mně to tady pěkně vyšlo, těbe to asi nevyjde. Mě to tady vyjde na 3, pak budu se týden zalomit. To to nevadí. Takže já to tady to ještě prokopu ten jeden. Tak já počkám na těba, že jako to vyjde. Mně to okay. Vyšlo, že... 2, 3, 4. Tak to to vyjde takto. Kolik to tam? Kolik to tam vychází? To jsem naprů, dokud bys mi to dáš, dokud bys mi dáš. Sakra. No, jsem na tom. Tak tam daj 3, no tak čo. No já to mám teraz iba takto 2. Takže to dám 4. A pak jeden pruh. Ne, divný. No, to je... To možná bylo lepší ty 3 a 2. Ale... To možná lepší jo. Takhle. Možná lepší takhle. Mhm. Jo, to bude lepší. Nebo... Co myslíš? Přesto vlak nejde. No tak nechaj. Podlahu děláme z čeho? Z zelenžovýho? Já bychom to dal z tom briky. A také prostě přírodu okolo té fontány. OK, tak. Já to přidám. Z toho nebrick. Si už dám a jdeme kopať. Jo. Mám aj představu, jak by to mohlo vyzerať. Ta fontána nie, ale okolo toho vím. Dobře. Potom nějak zaimprovizujeme s tou velikostí. Že? Takto 4. Si udělám takto. 4. Mám tady taky udělat 4. Počkat, jako to tu vyjde. To děláš. Zkus nějaké ty 4 rohy, já to už tak postavím. A to bývají prostě nějaké také přírodní věci. Jasně. A tuto to bude mé z toho. Tady to mám vyplnit teďka. Dobře. Tak já to vyplním a uvidíme, jak to dopadne. Co to bude ta fontana? Dobře. No a celkom dobrá vyšla. Jo, pěkně to vyšlo. Tak budu dvě proudy. Tak já to dám tu, hlinu. Počkej, jak já si vezmu taky. Líbí se mi, jakou tu tady má pěknou barvu, ta tráva. Máme celkem si myslím výhodu. No a tu bysom dal asi... ...100 lampy do toho. Na rohy. Tak já tam dám točky. Tak. A spodok nevím z čoho. Co máme ještě na výběr? Lapis. Většinou dávám pod vodu. Počkej. Vyzkoušám to, jak to bude vyzerať. Teď jsem tady, jo. Fontana bude asi k...
Čili jsem spustil nahrávání. To vypadá pěkně. Já, to je dobrý. A tam jsou do toho ty nedrpoty. Máš nedrpoty? Jo. Dobře ty. Pádni. Jseš architekt. Je to tady vykapu? Tak, tak mě. Oboj tu, do ty druhou. Já jsem se zružil, takto. Aha. Tak to necháme. To necháme tak, jak jsi to měl. A tu teda z nějaké těto. Počkej, tak já si taky nějaký vezmu. Tu tyto maličky dáme. Tohle. Když zaberám těž nějaké jiné zase. A nějako nahodně to tam dám. Příklad tu. Toto dám tu. Tu. By to bylo také farebné. Tak už je třeba ještě jedna tady ta. Já jsem tam dal ty malý zase. Teďka. No, tak to vyzerá dobré. Jo? I ta kombinace myslíš dobrý? Ještě nějaké ty. Například je to klasické. A i tuto zoberím. Jo. Já jdu zatím na stropu dělat. Tak. Tuto žlutou. Tak. Kopneme. Okej. Okay. Jdeme asi mezi ty tvoje velké, či malé, nějaké ty velké. Tak jo, ne, jak myslíš. Protože všade jsou tak. Například. Ty jsi architekt. Tuto. A tuto. No tak toto vyzerá dobré. Ukáž. No, to jsem podarilo. Jak tam budu. A teraz ještě. Já jsem si vymazal lepku. Tak a teraz ještě osvětlení. Pěkný. Pěkný to máš. Vidíme, jak to bude potom. Jsem pyrotechnik, architekt. Tak jo. Dobré, takže už jsem to tady osvětlil. Jo, já teďka tady odkopávám strop. Co myslíš o těch, ano, fencech dnu? Že to jako z toho vystrekuje. On to tam nechat oba. Počkej, teďka tam nejsem. Jsem na druhé straně. Toto, že to mám nechat oba. Tam jde ty normálné. Klidně můžeš nechat tady ty. Dobré, a tam jsem dal ještě ty redstone oba lampy. A jo, pěkný to tady máš. Pěkný zákoutí jsi tady udělal. Details trees fast, keď si to dám. Teď to nechám na tej fanci. To je celku jedno. 30 fps bude mať aj keď budem v lese normálne, som si to skúšal. Jo. Čiže takto. Ja tady teďka udělám strop v tý chodbě, tak... Ja budem dávať dreva. OK. Už toho si budeš mít rýchlejší než ja. Ja si vždycky uvidím, kam ten bok mám položit. Aha, už som tu. No, ale teďka mi to budeš mít rýchlejší. Nefatí, já počkám. Se nám to tu podarilo velmi dobré. Myslím, že... Ne. Tak to. Potom by mohli diváci, že se jim najvěc páči stadion napísať. Železnice, alebo ta fontána, alebo trezor. Alebo celkově ten design si se mi líbí. Já si myslím, že jsme tenkrát zvolili pěkný design. No. Dobré, to je z ty torčky. Tak to. O tak to, když se trelo a ten strop jak vyzerá. To vyzerá dobré. Jo. Počkej, já se teďka nekoukám. Když to budu mít, tak se netka mrknu. Díky to skrýněm. Okej. To hop.
Dobré. Díky. Nazo. Nazo. Málo času zkrátky třeba používat. Oko. Počkej, ne, tak to. Nein. Ty to je to. A teraz zdaj to, co trvá. Ježiš. Ten strop. To je haus. Jsem to ani musel skrinovat. To je jedno. Tak, teďka uděláme ještě strop tady. Tu, ten jistý, alebo? Ano, když držíme ten stejný design, tak tady bych to nějak neměnil. Nebo co myslíš? Je zase jedem dřevo. Tak jo. Počkej, stejně tady ještě musíme vykopat. Jestli mě to ještě tak můžeš vykopat nejdřív. Teďka budu vyplňovat ty díry. Počkej, tak to... Ne, já se to nemůžem trafit. Já se nemůžeš trafit. Už jsem se trafil. No. Teď zase to bude hovorit dvojí zmysly. Prasata. Jako podívání, moc takových komentářů tam není. Počkej, tak to... No. Pojď polož to tam. Počkej. V tom vodě. Jsem spadl do fontány. Fontána. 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 Tak to. More. Aha. Jsem se sekal o fontánu. Doufám, že to potom vyjde ten strop. To jsem o fontáně, ne. Taky? Tak. Je to paráda. Ještě jsem? Ne. Tyho, vypadá to hezky, vypadá to hezky. Když se na to pojám tady odsaď. Wow. Počkej, si dám úplně na nižší sensitivity a si dám F1 a... Otočíš se? Čo? Počkej. Aha. Já si urobím. Žít z toto slavy. Prosto tu dva, kdyby se jde nepovedl, dobrý. Tak, ještě? Dobré. Máš? Mhm. Tak jo, děkuju, za screenshot. Co jsem chcel? Taky nějaký screenshot si myslím vyrobit. Ale co jsem chcel? Já nevím. Mluvil jsem o screenshotu, že si dáš... Stál si tady a mluvil jsem, že si dáš F1 a screenshot. Aha, vím, že si dám nízku tu. Jo, tu nízku. Teraz kde to je? Počkej, controls. Sensitivity. Jaun. No, co tu nejde ani pohybovat? Ty vole. Co tam zkoušíš? A teď vidím, že stojíš na místě. Dám si to na... 50? 52? Hej, to je na stovce. No já si chcem taky... Tak to prejsť úplně, že tak... Pomalý. Tak so shiftom a teraz tak... Ukázať. Hm, to je dobré. Dobre, teraz zase... Sensitivity 111, klasika. 111? Tak stačí na stovka. To chceme také akčné. Alebo si to dám na hyperspeed. Ne, to nejde ovládat. 5, pomoc. 6, 7. To je... Počkej. To pak nelíbí. No daj si to na hyperspeed. Počkej. Ne. Teďka dělám seplo. Já jdem vyzkoušet pokládat bloky. Hyperspeed. Počkej, tak kde? To je controls. Controls. Hyper. Ty. No a časem jsem si možná na to zvyknu.
No, já jsem viděl jednoho, co na to hrál. Ne. Stovka je lepší, jak se tady točíš. Aha. 5, Na to 6, žma. 7, Podaraj. 9. No? Lululul. Ani není vidět pořádně. Hej, to je... Hej, mě se... Vyzkoušej. 6, Hej, ty je odtěně úplně... Wow. Kaš? Jak se mi to čil, ale... Hej, to je ani. jakýbykoliv... To ani Wow. nestíhá. Ani mě to nestíhá, jak se rychle točíš. Ne. Už mám umé. Tam 111 klasika. Teraz to bude lepší. Na dva, tři, čtyři, Je pět, šest, potom pojedem do sedm. tej hru. Já pojedem na diskotéku a to tu budem. Já idem to vyzkoušet. Ha. Ne, jsem tu seko. Jo. Jo. Ty. Já mám zadarmo listok, jasné? Má něco Jo. na mě. Předáváš? Aha, toto. To je psycho. To si mluví. Potom přijď tu. Daj si F5. A pozeraj prostě do. Daj si F5, F5. Umíš, že zpředu se vidíš a prostě se vidíš do zem. A úplně rychlo. Fuj. Ok, počkej, už tam jdu. Už ne. To je dlouhá chodba. Já už z toho jsem přišel. Já se to nevyznám už tady. Já hej. Děje. Už běžím do biska. Takže jak jsi to říkal, FP dvakrát? A pozri se tak hore. A to úplně. Jožuš. Ještě ty tvoje barvy na té zemi. Hihi. Tak já se mrknu, jak to tady ještě vypadá. Jak A už to asi pro běhá na dnešek zadku. ukončíme. Ještě toto zničit třeba. Já už tam jdu. Jak to jsem se netrafil. Já jo. Dobrý, myslím, že už víc světla na nebude potřeba. Počkat, já si to probraním a to bylo je najnižší na 9,8, takže pohoda. Jo. To ukončíme. Tak Tak do pojďme tam. fontány. Tak zase zpátky. Počkej, ještě si sundám tohle. Tak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkujeme za shlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Ahoj. Čus.